V minulé epizodě se na malou farmu sjeli kamarádi i příbuzní Honzy a Veroniky. Pod velením šéfkuchaře Vaška Friče se tu odehrála pravá staročeská zabíjačka. Jelítka, tlačenka a gulášek byly skvělé, ovšem žaludky jedlíků dostaly pořádně zabrat. Naši farmáři vše napravili pitím bylinkového čaje a výletem nahoru k leď. Máme tady pro všechny obyvatele farmy malý překvapení, který už se dere ven. Už se klube. To je náš tohový pejsek Amy. A teď vyzkoušíme, jak se bude snášet se všemi ostatníma zvířatama tady. Tak, a protože to je Parson Russell Terrier, tak myslím, že už od teďka bude šéfovat slepička. Tak Amy, teď jsi tady doma. Tak jak se ti to líbí? Jak se ti tady líbí? Co? Jak chodí po dvou, ne? Ty jsi cirkusák. No, žlupsa, po těch no mě se právě líbí, jak chodí po těch předních jenom. No, ty slepice se jí bojí. Víš to? Já si, že to byl dobrý nápad pořídit si teriéra ke slepici, ne? Aspoň bude pořád mladá krev na farmě. Vidíš tam, co tam dělá? Myslím, že jí něco, co by neměla. Amy, fuj, fuj, Amy, fuj! Řekl jsem fuj, ne. Tak budeš tady s náma bydlet ráda? Ne. Tak, tady je škola, víš? A tady je prasátko. Jiskří, to je prasátko, to je čoklí. No ježiš, to má. Oh, jo, jde mu. Tak, řekni mu, co si o něm myslíš. Pojď sem, mě neješ, ale. Tak. Co mu říká? Že se má umýt, prej. Jo. Ale počkej, já podám. Tak stačí, už mu to všecko řekla. Už pokecali. A pamatuj si to. Tak, jo. Teďka přijde ta největší sranda, protože jdeme seznámit naše malý štěňátko s naší kočkou. Tak a ne, že se budete prát. Aha. Už si hrajou. Jo, nevypadá, že by měl. To jsem čekal, že bude větší divadlo. Eli, no, ten pejsek tě zlobí. Někdo mě boxuje, to máš. Ale nemrně nevypadá, že by používala drápy, ono ho spíš jen tak. No to si fakt hrajou. Všichni se nakonec s kamarádi a spiknou se proti nám. Zatím nic nenasvědčuje tomu, že by kocour považoval Amy za nežádoucí konkurenci. Ježiš. Ale nějaký to jako nezrušil. Já jsem fakt čekal, že bude větší divadlo teda. Ježiši, ty si to dovoluješ. No malá kočička, malá. No dáš jí pusinku? To nevypadá na pusinky, to je. To je pusinka. No jo, to je pusinka. To je lásky plná. Jo. Ježiši, Amy. No, tak to nebyla pusinka teda. Přivíst si štěňátko je krásný pocit, vždycky jsem chtěl psa. A už ho mám. Tak samozřejmě toho zblížení psa, nebo respektive Feny a kocoura jsem se bála, ale vypadá to, že jsou zatím oba dva v pohodě. Hlavně jsou oba dva ještě mladí, že jo, kocourově 8 měsíců, jí jsou 2 měsíce, tak oni se určitě na sebe zvyknou, než dospějou. Já myslím, že Amy asi k ovcím moc nebude, ale myslím, že pokud je sami nezvládneme, tak prostě pořídíme Amy nějakého kámoše pasteveckého. Na farmě v nedaleké Borové se schyluje k nejdůležitější události roku. Právě tu začínají přicházet na svět telata. Honza s Veronikou uvažují o tom, že by si v budoucnu pořídili krávu, a tak si tuhle zkušenost rozhodně nechtějí nechat ujít. Dobrý den. Dobrý den, jste dorazili. Dobrý den, to vás Dobrý vítám. Den. Tak jak to vypadá zatím? Už se narodilo. Narodilo se nám jedno telátko. Letos zatím, na to, že 10. a loni jsme vlastně 10. už měli 15 telat, takže... Tak to teprve přijde. To snad přijde, no. Snad se dočkáte. Ty koukám, že tady máme za náma jedno telátko. No. To je teda to jediné, co se zatím narodilo. Tohle to je z víkendu. Je to maličká jalovička, ale je hrozně čiperná, takže teď budou úplně v pohodě. A kdyby nebylo takhle škaredě, tak už by byla venku, jo. Ale teď nás to nenutí, jsme říkali, máme místo.
jsou vlastně tady nechaný prostory, boxy na to, aby jsme se mohli dát tu krávu těsně po porodu s tím telátkem, aby měli prostě pro sebe možnost mít klid a aby jsme si byli jistí, že je všechno v pořádku, jo? Protože pak je těžký, když člověk přijde na pastvinu po třech dnech a zjistí, že tele sice vypadalo z začátku dobře, ale že se vlastně za ty dva dny nenapilo, nebo dva, tři dny, až vlastně umírá hlady, protože kráva nemá mlíko, nebo protože je něco špatně, takže my tady máme takhle separé. To telátko teda teďkon zatím je na mlíce, že jo, u mámy, ale kdy začneš hrát už jako pevnou stravu? No, oni, ty telata jsou docela takový opičky, takže když vidí už ve 14 dnech, že ta máma žere tu senáž, tak on ji tam taky volizuje, ale není na ní jako nějak závislý na těch senáži, jo. Takže hlavní krmnou dávku bude takový 4-5 měsíců tvořit to mlíko a vlastně oni na tom mlíce zůstávají až do podzima, dokavať jsou s tím, s tou krávou na té pastvině, ale samozřejmě na jaře už se začínají pást, což od té mámy okoukají a vlastně už se chovají jako velký zvíře, ale furt jsou na tom mlíce závislí. Proč je důležitý, aby se to mládě napilo co nejdřív toho mleziva? Ono, já si teda chápu, nějaký bohatší, než potom to mlíko později. No samozřejmě, mlezivo, to je stejný jako mateřské mlíko u lidí, je nejbohatší a nejbohatší na to, aby se nastartoval imunitní systém toho zvířete. Jo? Myslíte, že bychom se mohli podívat do těch porodních boxů? Můžeme se podívat do porodního boxu určitě, to není problém. A já vám neslibu, že tam uvidíte to, co byste rádi viděli. Tady uvnitř očekává narození telátek 8 budoucích maminek. Některé z nich rodí poprvé a tak je potřeba vše pořádně pohlídat. Tady se teda rodí telátka. My máme vlastně, aby jsme si ujednodušili práci a hlavně, aby jsme měli šanci co nejvíc telat porodit živejch a zachránit a zasáhnout v případě, že je něco špatně. Tak vlastně máme rozdělený ten kravín na různé kategorie, podle těch nebo různé části podle těch rádí. A sem do téhleté části si dáváme krávy, které se nám zdají nejvíc připravený na ten porod. To znamená, jako je třeba tady ta černá, že má oteklý vemeno, oteklej ochod a odchází vlastně hlenová zátka. To je známka toho, že by se mohla třeba během 3-4 dnů už otelit. A jsou tady proto, aby se nám nestalo, že se nám bude telit někde na pastvině, někde u potoka, kde prostě se bude telit ve 2 hodiny ráno a bude stačit, že tam bude třeba jenom nějaký malý zásah potřeba, ale za první se k ní nedostaneme včas, protože ji nenajdeme, že jo? A za druhý ona si na té pastvině pomoc nenechá. Takže máme tu možnost tady, jsou tu kamery, takže já si můžu ve dne v noci vlastně hlídat, kdykoliv se sem dojít podívat. Ty kamery jsou úžasné v tom, že my to zvíře nerušíme v noci. Jo. Čili když je ten porod v pořádku, tak ji necháte úplně být? Když je v pořádku, tak třeba stojíme tady za dveřma a prostě sledujeme, aby jsme věděli, že když to tele už teda z ní vypadne, že se neutopí, že nebude zde zůstane zabalený v plodových obalech, jo, což se může stát. A ona začne volizovat, většinou začíná ta kráva volizovat zezadu. Takže než dojde k tomu čumáku, tak by se mohlo i to telátko utopit, jo. Takže potom, když vidíme, že tam prostě zůstalo v tom plodovém obalu, tak jenom se doběhneme, strhneme ten plodový obal a zase ji necháme v klidu, aby se o to mohla v klidu sama starat. Jak dlouho trvá celý období toho telení? Od ty půlky ledna do půlky února je takový ten největší nápor. Máme rekord asi 7 telat během 24 hodin. Můžeme tady s váma počkat, jestli se nepodaří chytit nějaký porod? No, já si myslím, že tu počkat můžete. A možná bychom se mohli domluvit, že byste vzali tu noční hlídku za mě. Kdybyste si konečně hele, se vyspala. Klidu pár hodin spánku. Ne, můžeme to zkusit, ale nic vám neslibuju. No. Zákon schválnosti samozřejmě funguje. Veronika a Honza čekali marně a nakonec museli odjet domů nakrmit zvířata. Krátce poté se na farmě v Borové narodilo další telátko. Paní Kamírová ale Honzovi a Veronice celou událost natočila. Myslíš, že to jsou kopítka? Leze správně, má hlavu a kopítka dopředu. Ty, to byl nějaký rychlý. To jo, furt nic, většina jednou venku. A moc se nelíbí, že je zavřena. Hele, a teď kopítkem se jí to podařilo protrhnout. Ježiš. Vidíš, už jí hledá. Jo, chudinka, vidíš, jak dejchá. To říká poprvé, jak to musí pořádně natrénovat. To musí být probuzení do reality, tohle, ne? Vidíš, co má hezky, leží si na slámě. Jo,
týden. Tak jak se máte, výborně, koukám, no, že máte milý příruz, to je krásnej. To je naše Fenečka Amy. Aminka se jmenuje, no, holčička, tak to je dobře. No. Tentokrát už to víme. Tak to vyšlo. A je to pravda, je to pravda. Je to pravda. Je tam, co tam máme, tu bychom poprosili, jestli byste na očkovala. Dobře. Tak se pojďme na králíky? Jasně. Tak tady máme. To je krása, teplíčko. No jo, my jim tady trošku přitápíme. To je dobře, to je dobře. No jako přes tu zimu to chce přitopit, protože oni když jsou v tom hnízdě malí, tak aby neumřeli, no. Tak jsou moc pěkný. Takže 5 týdnů jim je? 5 týdnů. Tak jo, maminka byla očkovaná, že jo, to jsme očkovali na podzim. Takže bychom dneska naočkovali, ale za měsíc se musí ještě převočkovat jednou. Jasně, jo? Dobře. Takže naočkujeme tu myxomatózu s králičím morem a to je to v pořádku. Takže bychom mohli vždycky po jednom ho vzít, dám ho tady do košičku a tam bychom je napíchali. Dobře. Jsou krásný. Jsou pěkný, no. Jsou fakt velký. Tak tohle je ta slavná hvězda. To je ta slavná hvězda, která jo. Která nám tu zůstane. Jednoho z malých králičích samců si Honza vybral pro budoucí chov na malé farmě. O dalšího už projevil zájem chovatel ze sousední vesnice. Zbývající 4 patrně čeká osud většiny králíků. Naši farmáři mimo jiné plánují i prodej králičího masa ze dvora. Ten má krásný čumák, černý. Ouška má kipy. Ten se vydaří. To je ten chlupatý. A ten je chlupatý teda extrémně. No, ten je hodně. Byste pak ještě mohli vlnu, ne? Z toho dělat na svetry. Tak teď půjdeme asi na toho našeho psa. Na této roubíře, jasně. To bude větší rodeo. Hele, kocour. No jo. No ten vyrost teda, ten je krásný. Eli, pojď sem. No jste, jsou ve fázi kamarádění s Spacekem, tak... No ty jsi krásný teda, kocour. Je trochu větší než minulé, co? Trošku vyrost, no. A pochlopatil se pěkně. Jo, to hodně. Pani doktorko, tak asi se pustíme do toho psa, ať ho zbytečně držíme. Pustíme se do psa. A ji prohlídnu, poslechneme ji, jestli je zdravá, pak ji naočkujeme. Vidíme, jestli bude statečná jako ty králíci teda. Já myslím, že to bude divadlo menší. Jo? Zoubečky máš krásný teda, čeveče. To mám. Už to zkoušela na vaší ruce taky? No, několik. Ale má teda zánět v uších, teda hrozně koukám na to, že... Právě jsme už říkali, že budeme čistit. To teda uši má hodně červený, no, to je vidět. A tam bude nějaký zánět, tam budeme asi muset dát kapičky přímo, aby jsme vyléčili ten zánět z toho ucha. To já jsem právě doufal, že těma čistícíma kapičkama. Já vám ještě šáhnu po trošku jiných, ve kterých jsou i antibiotika. Taková protizánětlivá zkouška, protože má fakt to hodně ty uši teda. A se odklopí a kapete ráno a večer prostě přiměřeně zmáčknout a promasíte toto ucho pěkně. Mm-hmm. Jo? A aspoň tak 10 dní to kapejte. Jo? Jasně. Tak, no a to ti nemůže vadit, prosím tě. Tak teď bude Pigáro. Teď ještě poslechnu a pak bude Pigáro. Kocour, ten se mu vysloveně vysíně. Mm-hmm. Tak nedejchat. No. Ty budeš nejvíc poslechnutý pesek na světě. Tak teď to přijde. A oni to očkování ty psy většinou dobře snáší, jako s tím problémem. No, uvidíme, ona je herečka trošku totiž. No. Herečka. Takže, držám. U hlavičky. Aminko, připrav se, jo. A ty říkáš, že jsme týdny neudělali, čověče. Tak, výborný, trošku rozmasírujeme a je to. Tak. Jinak reakce by neměla být na to očkování žádná. Je teda pravda, že tam je ta leptospiróza a ta někdy trošičku má trošku jako alergii, že třeba ten pes může packama říčů mádnou malinko oteče, ale mělo by to prostě v pohodě přejít, jo. Amy je teď po návštěvě paní doktorky úplně vyřízená, hotová, usíná, tak nevím, jestli je to z toho očkování, anebo jestli venku ráno moc lítala, tak uvidíme, ale myslím, že bude spát několik hodin. Honzu a Veroniku čeká další úkol. Malé farmě schází pořádný traktor, jenže k jeho řízení je potřeba mít platné řidičské oprávnění. A tak hurá do autoškoly. Teďko nejprve provedeme seznámení s vozidlem, ukážeme si co a jak a potom teda nastoupí ta praktická jízda. Takže si tam sedněte. A první rodiče. Ano, první rodiče, já si sednu. Tak dáma má přednost, že? Já nevím, jak se sem leze. Takže si sedneme na sedačku. A kam s tou nohou? Tady. A až potom zavřeme dvířka, tak si sjezdíme 60 zpětná. Tak. A základní s autem jezdím osobním, že jo, takže teoreticky je to stejné. Volant na stejném místě. Ano. Jeli buď doprava nebo doleva. Jo, máme tady více věcí. Máme tady hlavní řadící páku, kde máme 5 rychlostních stupňů. A potom tady máme redukční přelku, kde máme ještě 2 převodový stupně. Potom je tady takový orientační tachometr, takže pojedeme těch 25 za hodinu až. To je skoro maximum. Přešlápneme spojkový pedál a tady s tím knoflíčkem to můžeme nastartovat.
ale pardon, tím druhým knoflíčkem. To je blbej vtípek. A v momentě, jak se nám ten motor rozběhne, jo, tak ubereme tím ručním plynem na těch 500 otáček. Jo, to je normální otáčky pro běžnou jízdu a používáme nožní plyn. Už jako pojedeme. Já bych už popojel dozadu. Takže. Ježišmarja. Tak, zařadíme zpátečku dozadu a odbrzdíme ruční brzdu. Tohle je ručka, já jsem se vás chtěl zeptat. Teď doprava? Ne, i takhle zůstává. A pomalinku spojku a na ten příjem. Takže stačí pouštět spojku, nemusím dávat plyn. Ne, to vzdáleka, to je traktor. Tak, trošku doprava. Ještě kouzek? No, výborně. Ne, jenom přemýšlím, když se říká líst jak do tanku, tak jestli je to horší než do traktoru. Správně. Zase k tomu umí postavit, tak hlavně zajistit. Správně, tak máte zkušenosti prakticky. Tak a šlápneme na brzdu. Co je z toho brzda? Na nohu, nožní brzda. Pravá, pravo. Tohle je plyn, ne? Plyn je taky ten placatej. Jo, nejsem blbá. Co je z těchto pedálů brzda? Druhá je pravá, jo, tohle je brzda. Ano. Funguje? Tady na jo. Honza nesedí za volantem traktoru poprvé a je to vidět. Za to začátečnice Veronika se cítí nejistě a ještě k tomu má za zády naložený přívěs. To bude horor. Nebude to horor? Tak já už sedím. Máte nějakou tady helmu nebo něco? Ne, to bude paráda, protože mi pede určitě plynulet. A pozor na toho vytěšníka, vidíme blinker za play, jo, tak nás tady takhle. No tak já se taky bojím, ty jsi tady neměl žádný auto. A já nic neříkám, já jsem nic neřekl. Řekl jsem něco. Určitě ne, ale já jsem taky to neslyšel. Ale jak se tam jako dva prvci narvali, co? Ježiši. Potom ten blinčík se dočne, jo, ono se to nevypíná samo. Ježiši. Tak. V autoškole byla stresující, ještě teď konce klepu. Verča je znát, že k těm strojům nemá takový vztah jako kolega Honza. Já myslím, že tím, že už jsem si to trošku ošahal v jiných traktorech, tak akorát tady jsem potřeboval si zvyknout na ty specifika tohohle stroje. To ošahávání toho stroje chvilinku trvá, jinak si myslím, že odjezdíme si svý a budeme to umět. Abychom mohli brát své štěňátko sebou, až budeme třeba krmit zvířata, tak jí teďka ušiju takový spacák. A budeme ji nosit zavěšenou pod ramenem a budeme mít v obě ruce volný. Takže si ji poměřím. Musíš i s vocaskem. Ten se tam sraluje. Tak. Hele, tak já tě radši tady budu číst nějaký zprávy z Facebooku. Jo, to mám rád, to jsou vždycky radosti. Ona ti jde něco podat. Já ji nechci píchnout těma nůžkama, co pak mi to neseš? Ona jde právě šít s tebou. Hele, už je i znití. Počkej, ten nešít, tím šiju já. Pust to, fuj! A ona chce fuj, šít. Tady si šít tímhle. Honza to má vypočítaný jako vždycky, si myslím. Až se do toho nevejde, tak se všichni zasmějeme. Nepiš mi na tom počítku. Hele, tady je skupina chovatelé králíků. Chceš se připojit? Jo, já se chci připojit ze skupiny chovatelů králíků. Ježíš, tak... Sice nemám Facebook, ale připojím se rád. Tak ty prostě u králíku trávíš víc času než se mnou a nechceš se připojit do skupiny chovatelů králíků. Já u králíku trávím čas rád, na Facebooku méně. Au! No tak ale, tak já ti tam můžu připojit. Připoj mě tam. Připoj mě tam, já budu připojený. Hele, už jsi měl božkou se do počítače, tak dostaneš ty trošku božka. Píp, píp. Všechny. Hodná. No jo, ty jsi šíleně zlej pes. Honza si ušel svou první kabelku. Za dlouhý zimní večer. Dej mi radši tu jehlu, ty. Amy s ní šije teďkon právě. Amy, dej mu tu jehlu. Ona šije a baví to. Dej si tak zuřiva. Dej si tak zuřiva. Au, to je tak. Ona na mě útočí. To trošku bolí, ty malej. Takhle budeš viset, jestli nepřestaneš šups. Kož nemý sem. Dovnitř? Mhm. Amy, šup do toho. Ne, po hlavě, po nohou. A teď vám tam chce jít po hlavě? Tak jako proč nemůže?
Co to je za blbost? Teď tam musíš zkusit prostrčit ruku. Jak ruku? Ty to budeš mít takhle kolem krku jako foťák, jo. Já myslím, že to budeš mít takhle jako kabelku. Já už to nevydržím, já si domů. Dusíš psa v tašce. Já myslím, že to budeš mít takhle jako kabelku, takhle pod rukou. Ty to budeš mít na krku, jo. Já tomu nerozumím. A furt nechal, proč to jako naměříš takhle kolem toho krku? Proč to budu mít kolem krku? No nebudeš to mít kolem krku, budeš to mít takhle. Tak no. Si to prosím tě naměř, kolik to měří takhle. No postav a měří to úplně stejně, ne? Postav se. To je strašný. Stojíš na tom. Jak to chceš mít? Takhle? No, a je to. No. Zašiju to a jdem domů. Tak já ti pustím tu písničku. Jsi připravený? Sná věc. Když tě vidím s pejskem do parku jít, přemýšlím, jak se pejsci koušou. Pejskové se koušou. Tak já myslím, že se docela hodí teda. Pojď sem, pojď, zkusíme to. Stáš tam, ty pojďte. Neboj se. No, už to mám. No, jak se jí to nechce, člověče? Co to měla ze zhora? No, a ty neumíš vzít kabelku. No, tak proč bych to taky uměl, že jo? Já si to musíš popondat. No, je to. Tak. Hezký to je to moc dlouhý, jak jsem ti přesně říkal, že? Popravit, tady máš nějaký dír. To je větraň. Tak jdem spát. Já myslím, že to je asi jediný. Tak si jí vem ve vaku a jdem. V příští epizodě se Honza a Veronika vypraví do lyžařského areálu u Lipna zjistit, zda by návštěvníci měli zájem o produkty z místních farem. Pozvání na ples chovatelů v nedalekých Lhenicích je vítaným zpestřením zimních večerů. A navíc lístek do tomboly přinese nečekanou živou výhru. Na dvorku malé farmy ale opeřeného vetřelce nečeká zrovna vřelé přijetí. Pejskové se koušou. Žádnej není zlej, jen předvádějí svou show.